Ten trapný pocit, když si chcete na mobil stáhnout nějaké porno a pak zjistíte, že vám chybí baterka. Mám na vás jednu, když se to tak vezme, dost jednoduchou otázku. A to, mám se odhalit? Do it! Ten trapný pocit, když si strčíte ruku do kapsy a ta kapsa je děravá. Podívejme se, které z těchto zařízení je rychlejší. V tomto testu vyhrála jednoznačně moje fajnová Nokia, o penis japonského inženýra. Ten trapný pocit, když na globusu marně hledáte Mordor. Tak co mi na to řeknete? Váš penis! Proto bude můj had na tebe něžný a bude se mrskat jenom na 23% svého mrskacího maxima. Ten trapný pocit, když zavoláte do naplechu a nejfake vám řekne jen: díky za otázku, měj se. Já jsem Honza, tohle je like a tohle je můj had. Škoda, že není o něco větší. Ticho, slyším slona. Ten trapný pocit, když si chcete zapálit cigaretu, ale nemáte ruce. Tak, žížela. Nehýbej se, bude to rychlé a bezbolesné. No možná to bude trochu bolet. Tak, tady to smrdí, jdeme. Mám na zádech kožich a každý se mi směje. Když mě lidi vidí, tak každý z nich bleje. Bleje, bleje, bleje. Přeji všem krásný rok 2012. Jsi huňatej, proto tě mám rád. Jsi huňatej, proto tě mám rád. Tvůj kožíšek je tak huňatý a ty ho máš dlouhýho až na paty. Myslím ten kožich a ne tvůj penis. Tak třeba pes? Proč mě urážíš? Tak sorry, chceš pohladit po bříšku? Jo, ale trochu níž. Pikachu, zautoč! Rozbiju ti držku, ale jenom trošku. Tak prase. Cvičím, jak to jen jde. Řekni mi, proč jsem hovado. Řekni mi, proč jsem hovado. Asi jsem hovado na první pohled, tak řekni mi, jestli dáme si oběd. Řekni mi hovado, jestli tě to někdy napadlo. Jsi tak svůdná a kluská, Kortýnko. Skvěle se po tobě jezdí a mému chlupáčkovi se to taky líbí. Neboj se použít prsty, když to s nimi umíš. Tak jo, jdeme tě ořezat a vyndat ven. Býval jsem kluk jako lusk a dneska nosím šátek jako debil. Já, jak si tak vzpomínám, tak jsem minule řekl, že za 6000 palců nahoru, tak prostě budu v dalších díle v trenkách. Ale já si myslím, že by to už asi bylo na ty diváky moc. Jako fakt nejsem debil, abych se ukazoval v trenkách, takže... Au, mrsk. 13000 voltů a rychle, nevzdávej to, kámo. Sorry. Pak tady máme úkol, zkuste se nějak navzájem rozesmát. Jo! V tomto testu otestujeme, z jakého zařízení se lépe šňupají drogy. Špatný směr. Chce slyšet můj novej song z MP3-ky? Tak jo. Nenosím boty, já mám svoje žabky a ty někdy smrdí jako mucholapky. Nevěrnice, tak tobě se líbí černé kytary? Tak to si u mě skončila, holčičko.
Jelikož Nexus 7 má jen přední kameru, nelze očekávat žádné zázraky. Naopak moje fajnová Nokia má 23,6 megapixelový fotoaparát, takže vítězem je právě tento přístroj. Jo, ještě, mrsk, mrsk, to bolí ty feno. Vole, to je klávesnice s očima. Já mít rád lidi. Nech věku smrdí ti šátek. Dík za otázku, měj se.